Tradiční hrkání rodin na ulici Komenského se na Velký pátek uskutečnilo i v letošním roce. Velikonočního zajíčka hledali nejmenší děti v prostorách Domu dětí a mládeže Matýsek. V rámci projektu Modernizace učeben navštívili první základní školu žáci 5. tříd 2. základní školy. Cestovatel a fotograf Jiří Kolbaba přednášel v Napédalském kině o svém splněném snu. V klášterní kapli koncertoval kytarový pábitel, skladatel a rodák z Přerova Tomáš Niesner. Dobrý den. Vítám vás u vysílání Napédalské kabelové televize s datem 14. dubna. V prvních dvou zprávách si ještě připomeneme velikonoční svátky a tradice, které k ním patří. V první zprávě se podíváme na tradiční hrkání rodin na ulici Komenského, kterého se na Velký pátek účastnili malí i velcí hrkači. Na 40 kamarádů, rodáků z ulice Komenského a jejich rodin se opět po roce na Velký pátek sešlo u proluky z Mola, odkud se chystali spolu vyrazit na tradiční hrkání, při němž procházejí celou ulicí. Na své dlouhé pouti do všech koutů ulice Komenského ušla skupinka hrkačů či vrzgačů několik kilometrů. Hrkání rodin už se po obnovené tradici stalo součástí velkopátečního volného dne a k prvním zakladatelům tradice, mezi nimiž byl i nynější místostarosta města Antonín Trňák, se postupně přidávají nové či rozrůstající se rodiny, kdy vedle pánů hrkají i jejich ženy a děti, které už mají vlastní potomky. Najdete tedy mezi místními nadšenci až 3 generace obyvatel ulice Komenského. Zvuk řechtaček a vrzgačů se nesl ulicí od severu k jihu a zpět a cesta vedla okolo první základní školy a kostela svatého Bartoloměje až ke křižovatce s ulicí Divišova. Zpět pak přes Havlíčkovy sady, kolem budovy nového kláštera, před druhou základní školou, řadovými rodinnými domy, až ke křižovatce s garážemi a zpět ulicí k proluce z Mola. Samotné hrkání a klapání nahrazuje zvuk zvonů, které po Gloria na Zelený čtvrtek umlkají a mlčí přes Velký pátek až do Gloria Bílé soboty. Naši dospělí hrkači z ulice Komenského si vytyčili časový prostor jen na Velký pátek v 17 hodin, aby podpořili mladší generaci hrkající v klasických hodinách ranních, poledních a večerních, kdy se na Velký pátek přidává hrkání ještě ve 3 hodiny odpoledne s připomínkou smrti Ježíše na kříži. Zakončení velkopátečního hrkání v ulici Komenského bylo tradičně v místě jeho startu, kde bylo pro účastníky připraveno občerstvení v podobě kanapek, chlebíčků, jednohubek a nesměly chybět ani tekutiny v podobě pravé moravské slivovice nebo horkého čaje. Většina přítomných bere tuto tradici jako možnost setkat se v tak hojném počtu se sousedy a známými, se kterými se delší dobu neviděli, a možnost popřát jim osobně k velikonočním svátkům. Druhá velikonoční zpráva patří modernější tradici, a to hledání velikonočního zajíčka. Pro chladné počasí její nejmenší děti letos hledali v prostorách Domu dětí a mládeže Matýsek. Dům dětí a mládeže Matýsek na Pajedla připravil pro nejmenší děti tradiční hledání velikonočního zajíčka. Letos bylo v daný termín chladné počasí, a tak se zajíček, pořadatelé i děti s rodiči uchýlili do prostoru Domu dětí a mládeže i do tělocvičny první základní školy. Každé dítě dostalo na startu kartičku z 6 políčky, do kterých si mohli během putování po stanovištích udělat razítkem značku nebo nalepit samolepku, že zadané úkoly splnilo. Do hledání se mohli zapojit nejen všechny děti předškolního věku, které navštěvují kluby Matýsek a Mraveneček v Domě dětí a mládeže, ale i ty, které maminky na akci přihlásily. Náročnost úkolů byla směřována právě na tuto věkovou skupinu dětí, a tak pro ně nebyly náročné. A když přeci jen nevěděli, jak dál, vždy tu byly maminky nebo tatínkové, kteří pomohli. Děti si tak během cesty procvičovali například poznávání barviček nebo přiřazovali k obrázkům figurky domácích zvířátek. Čistě velikonočním úkolem bylo nazdobit část velké kraslice pomocí barevných vršků. Ovšem některým dětem se spíše líbilo hraní si jen s barevnou hromadou vršků. V pohybové části putování zdolávali děti cvičební nářadí, většinou raději za pomoci rodičů. Opět poznávali barvičky, tentokrát však s pohybem,
kdy některé děti byly rychlejší než dospělí, kteří nestíhali sundávat barevné kroužky z kuželů. Náročným prvkem byly balanční polokoule a naopak lehkým byl slalom mezi kužely. V tanečním sále Matýsku se pak krájela zelenina do velikonočního salátu nebo se skládala různobarevná vajíčka. Kdo měl chuť, šel si zaspívat s Hanou Svobodovou a mohl si vyzkoušet i některý z hudebních rytmických nástrojů. Ti, co obešli všechna stanoviště, mohli si ještě vyrobit kuřátko ve vajíčku, které si vybarvili a složili. Všech 86 dětí pak za hledání velikonočního zajíčka získalo bublifuk, omalovánku a kapsičku s přesnídávkou. Všechna stanoviště pro děti přichystali 4 pořadatelé v čele s Pavlínou Škrabalovou a Anetou Řezníčkovou. V rámci projektu Modernizace učeben navštívili první základní školu žáci 5. tříd 2. základní školy, aby si vyzkoušeli náročnější programování minirobotů. 28. března navštívili žáci 5. ročníků 2. základní školy učebny robotiky a angličtiny na první základní škole. Zde se v rámci projektu Modernizace učeben seznámili s výukou robotiky a prací s interaktivní tabulí. Část dětí se věnovala seznámení s výukou anglického jazyka za pomoci právě interaktivní tabule. Po vyslechnutí animovaného videoklipu žáci doplňovali správná slova do vět na základě textu písně. V další fázi výuky utvořili žáci 5 skupinek, které mezi sebou soutěžili ve znalosti anglických názvů zvířat. Jejich znalostem pomáhal i počet políček, které určovala hrací kostka. Druhá část žáků měla možnost pracovat s roboty, kterým se díky barvě a tvaru říká žáby. Jsou vybaveni infračervenými detektory vzdálenosti, detektory čáry, rozšiřujícími USB sloty, světly, kolečky a motory. Ovládají se pomocí výukové aplikace, která je intuitivní, aby bylo možné začít s programováním i bez znalostí jakýchkoliv principů programování. A výuková aplikace je rozdělena do 3 úrovní, začátečník, pokročilý a génius. Tím je vhodná pro děti už od 6 let. Tito roboti se pohybují na základě zadaných povelů do počítače. Nejde tedy jen o povely vpřed, vzad, vpravo, vlevo, ale také o zadání rychlosti pohybu, zastavení, vyčkání či rozeznání překážky. Žáci tak museli myslet hodně dopředu, když pohybovou sestavu pro robota zadávali. A pokud měli vše správně, mohli pak pozorovat pohyb žáby dle pokynů, které jí zadali. Pokud se spletli a robot nekomunikoval nebo reagoval jinak, žáci hledali ve svém programu chybu a snažili se ji opravit, aby robot pracoval správně. Současný pohyb komplikoval žákům ještě kabel, který robota napájel, ale do budoucna se uvažuje o dokoupení modulů, které by zajistily bezdrátové připojení a tím lehčí manipulaci pro všechny uživatele. K těmto základním robotům se mohou připojovat další moduly nebo senzory, které pak žáci mohou využít i v dalších předmětech. Projekt Modernizace učeben na první základní škole je na dobu 5 let a už 2. rokem přibližují učitelé školy moderní technologie používané při vzdělávání. Dětem se tentokrát věnovali učitelky Renáta Maděrová, Petra Hejdová a Pavla Puškášová. Žáky 5. ročníků robotika tak zaujala, že i když skončila hodina, nikomu z nich se nechtělo odcházet. Světoznámý a oblíbený cestovatel a fotograf Jiří Kolbaba tentokrát spolu s krásnými fotografiemi přivezl do Napajedel přednášku o svém splněném snu. Přednáška cestovatele a fotografa Jiřího Kolbaby přilákala do napajedelského kina desítky návštěvníků, kteří zaplnili nejen vestibul, ale následně i sál do posledního místa. Tentokrát nazval svou besedu Splněný sen a jak sám řekl, to, že procestoval všechny kontinenty a mohl vidět krásy světa, je jeho splněným snem. V rámci jeho 30-letého výročí na cestách ukázal publiku průřez jeho životem, kdy putoval ze světa do světa. Z jeho vyprávění byla znát radost z poznávání a objevování různých světů, kultur, přírodních úkazů, zajímavých osobností a různorodých zvířat či rostlin. Jiří Kolbaba také návštěvníkům sdělil, že je optimista, že se na každou cestu těší a nemyslí na to, co by se mohlo stát špatného. Má rád celý svět
a rád je inspirací pro druhé. Dělá mu radost, když se dozví, že na základě jeho besedy se někdo vydal na cesty, aby poznal tu pestrost světu jako on sám. Jiří Kolbaba procestoval již více než 130 zemí světa a tím boří mýty a předsudky, kam je nebo není možné se vydat a fotografovat. Nedělá rozdíly mezi exotickou krásou tropických pralesů a specifickou krásou pralesa boubínského. Nechává na sebe působit kouzlo okamžiku, který se snaží zachytit na fotografii, aby to nebyl jen obrázek, ale živoucí pocit dané chvíle. Jiří Kolbaba svým poutavým vyprávěním plní sály po celé České republice a i v Napajedlích byl sál plně vyprodán. Návštěvníci se vždy těší, že s ním budou moci po přednášce promluvit pár slov nebo si budou moci nechat podepsat jeho knihu, obrázky či kalendáře. Bonusem pro každou besedu a přednášku jsou jeho otázky na různá cestovatelská data, za která rozdává své fotografie a knihy. Specialitou této besedy byla otázka na počet zachycených falsifikátů mincí a dárkem za správnou odpověď byla stříbrná mince mandala s motivem odvahy od české mincovny. Mince našla v Napajedlí svou vítězku, která možná najde také odvahu vydat se na cesty po krásách světa a splnit si tak svůj sen. V klášterní kapli koncertoval kytarový pábitel, skladatel, rodák z Přerova a čerstvý držitel hudební ceny Tomáš Niesner. Do klášterní kaple zavítal Tomáš Niesner, kytarový pábitel, skladatel a rodák z Přerova. Slovo pábitel je výtvorem českého spisovatele Bohumila Hrabala. Ve svých dílech, z nichž jedno nese právě název pábitelé, tak označoval osoby se specifickým přístupem k životu, hledající krásu ve všedních, zcela obyčejných věcech, lidi se zálibou ve vyprávění o svém životě a svých prožitcích. Plně tak toto slovo vystihuje tvorbu Tomáše Niesnera, který ve své nové nahrávce hudebně popsal svou pouť za uzdravením řeky Bečvy, která byla před 2 roky otrávena. Kytarista prošel podél jejího toku od pramene až po soutok s Moravou a po cestě zaznamenával zajímavé momenty nejen ve své mysli, ale také v audiopodobě. Výsledkem je instrumentální výpověď, která právem aspiruje na žánrové album roku. Za svůj ambientní skvost, desku Bečvou, získal v loňském roce cenu vinila za nejlepší desku roku a byl nominován na hudební cenu Anděl a cenu Apollo. Ambientní hudba je hudební styl a forma vycházející z předpokladu, že všechny zvuky, které nás obklopují, mohou být za jistých okolností hudbou. A na druhé straně je skutečnost, že stejně tak primárně hudební zvuk či skladba může být zvukovým prostorem, který utváří naši pocitovou orientaci. Oba tyto směry se prolínají a mohou zahrnovat nehudební prvky jako hluk, šum, ptačí zpěv, tak prvky hudební. A přesně tuto kombinaci mohli slyšet i posluchači koncertu Tomáše Niesnera v klášterní kapli a vydat se spolu s ním na cestu podél řeky Bečvy nebo se nechat pohltit skladbami z jeho první desky Aurora. Hudební zpráva zakončila dnešní vysílání na Napajedelské kabelové televize. Přeji vám příjemný a úspěšný týden. Naschledanou.